Tak, jdeme na setup pana Sinavona. Sinavone. Už jsem asi moc blízko. Chci to zkusit, je správný čas, když hraje být. Pořádně se nenechnu a pak říct dva tracky. Protože já si musím vyčistit brýle, jestli to vidím dobře, okej? Musím si vyčistit brýle, jestli to vidím tak, jak to, to vidím. A ty jsi na to ptal, to je jedno, vole, tohle je extrém, asi tak to. Ale dobře, dobře, budu judgeovat úplně normálně, jo. Takže za prvý máme tady klasický fapesníky vlevo dole. To je klasika, k tomu ještě kapesíky, což je jako docela... magnifik. Pak tady máme... Pak tady máme 50 skleniček. Takže má na výběr, ok, beru to jako, že má na výběr. Chápeš? Ten mikrofon, kde je mikrofon na píči? Sinavone, tohle jako se zabalil, vole, do šiške babu, vole. Co máš s tím mikrofonem, Sinavone? Do píči. Co jsi kolem z toho dal, vole, nějakou šprcku 60 tisících? Kamo. To jsi nemohl, vole, aspoň uklidit tady. Vole, nějakej, vole, nějaký bakery do píči. Čau. Ježiši. Jako, dobře, no. Nelíbí se mi ta podložka. Je, my tady máme krásnýho mladýho Sinavona. Let's go. Kvůli tomu, že ten mikrofon je vtipnej. Dám tomu 5,5. Dobře. Tak. Můžeme jít dál, jdeme teďka na Smoodiana, okej. Tak. Smoodian. Samozřejmě kouká tady na geniálního člověka, což je jakoby hlavní, že jo? Takže. Let's go. Máme tady hnedka židličku. Nevím, co to je úplně. Ale jako vypadá hezky, až na tohle to jakoby. Až na to, že jsi tam, vole, asi dobře usral a udělal to tam docela jako torpédo, takže jako co na to říct. Tak, má kurz monitor, takže kvalitka, samozřejmě. Pak má monitor netka, kámo, tohle, ale by tohle mě asi zabilo. Ty máš monitor za monitorem, kámo. Teď, vole, jednu osminu toho monitoru ani nevidíš, chápeš? Prý, ale mě, nevím, že jo, jako koukal jsem na recenze, neměl jsem ideálně sám o sobě, okej? Okay? Já můžu doporučit jedně Corsair. Nebo jak tomu říká Checkloud Corsair. Ta podložka, počkej, co? Stačí mi ten Instagram. Lidi chlubí se, jak sotva stojí na nohách. A oči víc než na nebe jsou upřený na pohár, yes. Nevím, jestli jsem jediný, kdo to takhle vidí. Že mi mají přijít cool. Tyhle pičoviny radši budu dřít, ať se mám líp, yeah. Radši yeah. Real, nežli fake beat. Tak mi řekni, jak jsem mimo. Jak neumím se bavit, jak se v klubu musím napít, abych mohl se chodit a zažil ty stavy, ve kterých já nezamám. Jak se ti tohle mohlo po... Proč tam máš, vole, podložku, která když hraješ, se ti, vole, dokonce, vole, pičo, hejbe na koule, kámo. Prostě ta podložka do piči tě, vole, drží za péro, vole, u toho, nebo já nevím, vole, prostě ta podložka, to je extrém, co mu dá, ne, prostě. Za to dedukuju, vole, 2 body, nasrat. O to si udírá péro, asi tak, vole. Forcer, mám vodní chlazení v kompu, nice, nice. To zase jako, a zase nemůžu nic o tom říct, protože to nemám, že jo, chápeš. Takže normálně bych tomu dal třeba 7 z 10. Ale dám tomu 5, jelikož je dokud 2 body. Samozřejmě přidal jsem dohromady 1 bod k za Minecraft a Mad Monk, takže přidávám, takže máš 6 bodů. Opak tady máme dál. Morpis!
Pán Morpis. OK, OK. Jdu si pro tlačenku, yes, dobrou chuť, pane. Takže. Tady. Pana Morpise. Hezká fotka, nebudu lhát. Lepší foto jsem nenašel, asi 2 měsíce stará. Komponenty i5-7400, GTX 660, 32 GB RAM a už plánuju k upgrade PC, kompletního PC na RTX 3070 až 3080, pokud někdy budou dostupné, jasný, chápu. Yes, yes. To souhlasím. Takže, jakože je to 2 měsíce staré, nemá tam můj stream, což bohužel nepřidává, prostě, chápeš. To je prostě nic extra, chápeš. Má tady nějaký, ty monitory vůbec nevím, co je. Ty monitory vůbec neznám, takže jako já sám stejně neznám vůbec v monitorech, takže jako to nečekejte ode mě zase úplně, jo. To je oficiál možná u tebe, no. Dobře. K tomuhle setupu nemůžu moc říct. Má hezký RGB i počítač, co samozřejmě, jak víme, přidává prostě kvalitu, chápeš, všeho. Takže bomba. Já mám tlačenko od řezníka, tak to je ještě lepší, ty piču, kávo, mňam do piči. Takže tomuhle bych dal takových hezkých 7 z 10, je to clean, má tam čisto, něco jako Cinnamon, jakoby má tam čisto krásně. Okay. Pán hraje Siege. Tak to je hezký, nebudu lhát, to je kvalitka. To fotil zrovna, když tam byl Cinnamon. Dobře. Hraje R6, což je geniální hra, takže musím uznat, že to je dobrý. Kámo, dobře, tohle je ale kurva stylový, OK. On má 2 obrovský podložky, kámo. Jednu podložku má takhle, prostě podélně. A jednu má ještě napravo, na myšku přímo. Prostě, aby mohl nahoru úplně, kámo. To je extrém. A ještě má k tomu Kurt monitor. Geniální hra, najisto. Nice. Tenhle Joker rozhodně neudělalo už tak půlka, vole, planety. Mad Monk. 73. No to asi úplně ne. Poslední setup boys od pana Honza 10. Nevím úplně přesně, kdo to je v chatu. Halien. No pinku. Takže jediný, co je lepší než můj setup, je podělá na TV, a přitom ji tam mám dokonce se streamem. No ano, možná. Děkuju za follow, Tom Balaku, vítej. Takže, máme tady Glorious myšku. Glorious očko. Tyhle jste, kámo, tyhle kabely. To mě zabíjí docela, nebudu lhát, jako. Jako máš to jako rozdvojku takovouhle OK, chápu, ale jako to je extrém. Sluchátka, lol, já vím, že to jsou sluchátka, úplně debil nejsem zase, ale. Mám přes PS4, no tak to nějaký došlo. Kamery natáhni plátno, stačí tak málo, stačí zatáhnout, bolí to teď, když bylo. Právě tady, má Glorious Model O. Máme sice, neví co to je, klávesnice, ale něco za 200 prej. Harvo. Nebo Marvo, vole. Má RGB. Takže v pohodě. Takže PS4, hezký, a monitor, nevím, co má za monitor. Tak jo, boys. Máme to za sebou. OK. A myslím si, že dnešní stream my jsme mohli už ukončit. Už jsem docela v píči.
Lupinku, nebudu se k tomu asi ani vyjadřovat. No víš co, dám tomu tak 4. Never gonna give you up, never gonna let